Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska se zahrajeme UNO. Kluci se budou snažit, abych nevyhrál, protože to je prostě naše klasika. Jo, jenom jakoby máme prohozený účty, jo. Já jsem Rady a Rady je Mr. Tomcat, jenom jo, abyste nebyli zmatený. Abyste nebyli confused, já jsem teďka Tomáš. Protože jakoby ono, připojit se do lobby na UNO přes Ubisoft Connect je jakoby asi tak ta nejtěžší a nejotravnější věc na světě, takže jsme nechtěli riskovat odhlásit účty a prostě hrát takhle. Ne, to je fakt skvělý, já to zbožňuju. Jo, máš tu službu rád, viď, já taky. Já, nejlepší služba na světě. Aha. Jo, Tomáš se musí líznout, ježišmarja. Kámo, to je v pohodě, že prostě tam jumpnuli do toho, zahráli si karty a já si nalížu, víš co, lídek. Můj kamarád... Já jsem tady taky já, nazdar lidi. Já kámo, já nechápu, proč jsi zase od začátku nemluvil, what the fuck. To nevadí, já jsem tady vždycky jenom tak jako na výplň, víš co. Jo, to nevadí. To je true, to je true. Odstrkovaný prostě, utlačovaný tady. Přesně. Jo, dobrý. Dobrý. Tomáš kam sedne, tam se mu vede, ty vole, dneska. Víď kam, já si nemyslím, že to je prostě jako... Ne, Rady, proč tam... No dobrý, já si nemyslím, že to je účtem, já si myslím, že je to prostě mnou, vole, že jako ta hra detekuje, že hraju já. Je hodně na to, u jakýho jsem kompu. To je true. A je to prostě špatný. Yeah. Máš červený, jo? Let's go, vole, samozřejmě, všechno je v pořádku, kámo, uklidni se. Tím pádem v pořádku. Takhle se to hraje prostě. Ne, proč by to dělal? Proč by ho nechal hrát? Ne, proč jsem... Já jsem myslel, že budu moc dát jump in. Ty vás jsem se mohl zbavit dvou karet na jedný, já jsem retardovaný. No to se stane, Tomáši, ježišmarja. Tak počkej, uvidíme, jak to zahraje stejně ještě, on si nalíže teď asi tak třeba 70. Jak, dobrý, v pohodě, já jsem jako spoko docela. Jo, hezký, je to v klidu. Hezký. Je to v klidu, hele, jako... Je to v klidu. Za mě relativně v pohodě. No pořádku. Teda, no teda. Ježiš, Dusty, že by si vzal 6, kámo? To by bylo blbý. Ale no, Dusty, kámo, bude weak, Dusty není chomper. Dusty není chomper, kámo, ten bude weak prostě. Bojím se toho. Kámo, jo, blbý, kdyby si Rady nezahrál, co? Ten level 600. Je, taky to by bylo blbý, když si nezahrál a pak přišel červený ty karty. Má jednu sedmičku, jo? Žlutý červený. Okay. Sedmičku jednu. Komu to cpeš, kámo? Komu to cpeš, kámo? Já chci, aby žlutý vyhrál. Žlutý červený? Dobře. Jo. Ok, dobře, já si je vemu. Má žlutý červený. Tak co zahraju já? Tomáši, co zahraješ ty? To nemá smysl, protože vím, co on má, že jo? No, samozřejmě, vole. Já se zalízám krásně. Jen si zalízej, kámo, nikam nespěchám. No, crazy. No, crazy. Crazy náhoda. To je crazy, kámo. Ty zahrál ty moje čtyřky. To je crazy. Co má za karty, Rady? Má dvě červený, jednu žlutou. Má všechno, kámo. Má hlavně sedmičky a nuly. Nice. Tak jo. Zubec nemusel. No to jsem chtěl právě, takhle jsem se zbavil dvou karet. No dobře, v pořádku. To je ideál. Tak teďka jo, přijdu své karty. Furt tam nemám modrou potom, teda tím pádem. Ty vole, co mu je? Kam, proč jsem vyhodil ten měnič, vole? Jako asi tak. Ne, dobrý. Všechno tak v pořádku, tak všechno je safe. Všechno je velice safe. A kurva, dobře. A to bys dělal proč? Zapomínám občas, že tam jsou čísla, kámo. Ježišmarja. Yes, kámo. Čumek, ale kámo, my teďka škrnujeme Radyho. Já jsem si to líznul, ty retardé. Proč bys si zbral 6? Jen tak z lásky. Kat, kámo. Ty chceš ve svém videu nechat vyhrát Dustyho? On má sedmičku, on teďka někomu ty karty vymění. Já vím, mně je to jasný, vole. Ale to záleží, jakou barvu má ty sedmičky, že jo? No, tak to je fakt skvělý, vole. Já myslím, že... To je fakt výborný. Žlutou. Tak v tom případě nehru, vole. Wow! Pořád. Brá, co mu je? To je Fred. Kámo, tak počkej. Čuma, teď se zase bude lízat, ne? Jo, dobrý, jumper, pojď. To je homie, to je homie. Uno. Tak nic, škoda.
Kámo, teď se nevyplatí tu sedmičku zahrát, podle mě. Čum na ten board prostě. Jak teďka Dusty mu říkáš i tak Chomper, že prostě Chomper je fakt jakože enemy. Kámo, já mám PTSD s Chompera, vole. Yes, yes. Chomper je největší felák, vole, o čem to mluví. To vypadá jak ty, vole. No, skvělý. Tak jo, Rade, díky. Chomper debil. Díky. Co děláte, hovada? Jsem se chtěl jenom kouknout na jeho karty. Jo, takhle, já taky. Červený a modrý, brá! To jsem žil. Máš pocit, že jsi pomocný. Karty, ale... Jo, čum. Ty čum, vole, ale čum, tak co tomu je? Oh, ty píčo, tak ale to je... To bude zase nekonečná hra dneska. A já doufám, že vyhraju aspoň jednu, vole. A nebo že všechny vyhraje bot prostě. Za to, co jste vy udělali v videu. No, my jste trošku šikanovali, Tomáš, ale tak jenom jako decentně. Jo, let's go, dobře Chomper. Dobře Chomper, hezky. Ty vole! Čo, já můžu si zahrát! Můžu si zahrát, bro! Pojď, dej si jednu. A já... Sakra, tak jsem měl dát tu druhou. Chomper si bereš ty. Ty vole. Tomáši? No? Máš plus dva? Nemám. Do prdele. Ale můžu otočit směr, jestli chceš. Tak no, dělej jak myslíš. Dám žlutou. Rady má hodně karet, tam přece musí jít žlutá. To určitě není to, co se dělo mně. Pohoda. Ty jo. To by bylo blbý, kdyby se změnil směr a Rady by nemohl hrát, kámo. To jako jo, no. By se dělou takovýhle věci nechtěl. Prostě. To bylo zrý, no. To bylo velice zrý. Představ si být Radek zadek v tenhle moment, kámo. Ježišmarja. To by bylo blbý, kdyby tam ten Chomper dal čtyřku. Ten Chomper. Kámo, ty si vezmeš prostě šest. Ale to je pro ten game prostě, rozumíš. Ty karty vrátí, čum na to. No, anebo taky ne, vole. Ti říkám, že jo, vole, že jsme no, Chomper tam skočí, skvělý, no. Pojď, hej, kámo, jestli teď bude muset líznout. Už jsem myslel. Mm-hmm. Teď si nalížu já, samozřejmě. Mhm. Mám si moje karty, jsou fakt dobrý. Tak Chomper má stejně jako já, tak on se asi jiný nevyplatí. Ale vyplatí, moje karty byly fakt dobrý. Jo, a teď se vezme plus dva ještě, no, tak to je výborný. To je nádhera ovšem. No mě děsilo, jak to tam kliká do toho už. Jsem slyšel, vole. Jo. Jsem tady slyšel o stůl vedle, vole, jak rozbíjí tu myš úplně. Ne, vůbec, nevím, o čem to mluvíš. Jo? Kamo, zase prostě, on prostě chce mít co nejvíc karet. Aby se ti to nevymstilo, vole. To se neboj. Tak co zahraje Chomper teď, Dusty teda. Jo, super, tak skvělý. To je fakt paráda. Bra. No počkej, a pak tam přijde nula, vole, on to bude muset vyměnit nebo něco. A bude to tam zas. To by bylo docela funny, škoda, že Chum, tedy bych si nalízal a skočila tam nula prostě automaticky a já měl radio karty a vy dva byste měli ty velký. To by bylo geniální. Jo, ještě tam jumpí do toho, teď jo. Co, je to ulítlo. Ideál. Ne, proč jsem mě dal? Kamo, já jsem slepej kluk úplně. Jsem fakt retardovaně slepej kluk. Do prdele. Neříkej. Neříkej mi, baby. Nejsem tvojí holčičko. Ale prosím tě, ty vole, já už to cítím tu výhru, já už to cítím, to je úplně na dosah. Je to na dosah. Je jo? To na dosah. Ne, není to na dosah. Je to úplně mimo, kámo. Je to v Brně někde teď. Ty vole. Pohodka. Kamo, tak ty máš nějaký, ty seš akustický? Nebo co ne, jsi tam kámo, teď zahrál? Teďka cítím svoji výhru zase. To je debil! Pa. Cítím hovna. Ty vole, to je takovej... Let's go šestku. Čum, já už mám osm. Ne, hej! Aber, no, dobrý. Aber, jsi, aber, jsi takovej, hezky, a jsme na osmi, je to tam. Nice, dobrý. Je to tam. Tak co zahraješ? Čekám na to, kámo. Pojď. Dej tam tu správnou barvu. Ty jsi retardovaný. Pěkně. Stej. Co udělá Tomáš? Tedy bych si vzal Dusty karty, to byste byli v hajzlu, co? Tak aspoň
dvě karty v prdeli. Kdybych si vzal Dustyho karty, tak nebudete vědět, vole. Jo. Pojď. Jo. Nenechme radio hrát. Asi tak. Yeah. Ne! Bra! Bra! Let's go! Tak, takhle jsem to původně nechtěl, ale dopadlo to nejlíp, co to mohlo, kámo. To vám je! Dopadlo to kámo, fakt dobře, pro. Kámo. To je frér. Ne, on mě teď stopne. Kam máš retardaci? Jo, on má Dustyho karty vlastně. Já myslím, že má moje. Ježíš, to je blbý. To je blbý, kámo. To je fakt blbý. To je v pohodě, koukej. No, tak to... Koukej, brácho. Vidíš ten plán? To je frér. No, a já co, vole? Ty se lízni, I don't care. Já si to pak s někým vyměním, vole. I don't care, co budeš dělat. Ježiš, kámo, to je blbý, co jsem si to zrovna líznul. Ah, ty vole. To je dobrý plán. Jo, vem si je, kámo. Co ti je? Kámo, proč tady slyším bird kolok? Jestli nechápeš ten plán, tak ho nechápeš, ale když máš ten plán, tak ho chápeš. Aha, to je jasný, velká moudrost, kámo. Jo, já si myslím, že jsem ten plán docela pochopil. A jestli ho chápeš, tak ho chápeš. Prostě. Jo, přesně tak, ty vidíš ten plán. Vidím ten plán prostě. Bra. Já jsem zapomněl, co to je za karty. Jo, dobrý, on se vezme Dusty. Dvě žlutý. Kámo, on se vezme Dusty. 9 a změňovák. Žlutou 9, jo? Mhm. Okej. Takhle už to slyšel. Já to tady slyším. Co kdyby se stalo, že bych to nestihl dát? Ah, ty vole. Nekonečný, ty vole. Pěkně. Přesně. Tak to je fakt skvělý, ty vole. To je nejlepší, to jsem přesně chtěl, ty vole. Mně se to líbí. Kámo, ale mně se to líbí vlastně taky ve výsledku. Jo, líbí se ti to? No, jako ve výsledku je mi to jedno. Je to fakt dobrý. Na víš, co se stane teď? Kámo, ty tu hru chceš prostě co nejvíc prodloužit. Já? Ty budeš mít 20-minutový video a to bude jedna hra. Kámo. Já jsem pochopil ten styl hry. Pěkně. Jdi do hajzlu. Sorry, kámo. Dobrý. Tak co, jak to spočítám teď? Jak to teď spočítám, vole? No tak nice. Kámo, nice. Tak ty seš genius naší generace, ti říkám normálně. Fakt genius naší generace seš. Ty prdeli. Pěkně. No, akorát, tak vole, potom čo? Já to nemám, no. Nice, no tak to je špatný, to je mrzí. Takže nakonec to dopadne dobře pro Steve, vole, ještě. Nebo ne! Nebo se stane, že to pro něj dobře nedopadne. Dej no, challenge, dej challenge. Bych to challengenul bych to. No, přesně, já bych taky challenge. Co teď udělá Chomper, kámo? No. Největší podíl světa, no. Kámo. Největší podíl. Jdi do hajzlu. Nezahraješ si. Taky ne. Let's go, čum. A jdeme na to, vole. Kámo. Tak to je nádhera. Ale víš co? Ne! To se mi nelíbí, tady žádná šikana. Žádná šikana tady. No, přesně, konečně se mě někdo zastal, vole. Tak a Rady nehraje, vole. Nemám ho rád za to. Ty. To je debil. Zahraj to dobře, nebuď debil, kámo. Dobrý. Kámo, říkal jsem ti, nebuď debil. Tak co jsi na tom nepochopil? Pohodě, kámo. Já jsem ready. Dobrý. Jo. Aha. Pěkný. Dobrý. Kámo, teď jsem chtěl začít klikat, jenom abych tě zbullshitoval, prostě, aby se slekl. To už je easy. Dobrý. Jo. Let's go. Jak proč tak máš retardaci? Ne. Máš nějaký problém? Já? Ne, žádný problém nemám právě. Všechno je dneska krásný, hezký počasí, dneska poprvý.
To klikal, ty vole. Ty vole, ty mi nahráváš, ani nevíš. To je v pohodě, kámo, to je v pohodě. Čum. Je všechno v klidu, stejí? Je všechno v pořádku? Jsem maximálně ready, kámo. Jo. Já nemám vůbec nervy, nemám strachy. Čum, on to vyhraje Dusty, vole. To asi ono. Ty vole. Kolik točíme rady? 16 minut. Kámo, 16 minut je nahrát? 16 minut je nahrát, no. Já mám pocit, že hrajem tak 40 minut. Protože hrajem v kuse, že jo? Čum, on prostě natočí jednu hru a bude z toho mít celý video. Let's go. Ty vole. Let's go. Let's go. Ty vole. Tak kámo, já se líznu. Kámo, já úplně vidím z toho, jak se radoval, když mu přišly ty karty a viděl to. Ty, tak to jdi do hajzlu, vole. Teď jsem se radoval já, vole. Jo, vemu je do hajzlu. Tak. Ale nejhorší, že kámo Dusty teď má prostě 2 sedmičky. Teď jsme je všichni viděli, ty karty. Kámo, máš retardaci nějakou? Jo, dobrý, on tam skočí, tady pan mistr, vole, tak to je dobrý. Ministr karet. O, oh, ty vole. Kámo, to je nejvíc ranikolosti věc, kterou jsem kdy viděl, ty vole. Tady ta hra je fakt šílená, o oh, můj bože. Kámo, já si říkám, že prostě budeme hrát třeba 25 minut, vole. A ne. Kdo vyhraje, bude ultimátní vítěz Una prostě. Ministr karet prostě. Ne! Máš hezký karty. Počkej, ale já budu mít... Stejně, ne? Já bych bude mít 4 oba, tak to je dobrý. No! A vole! Jo, dobrý, vem si jeho. Nice, nice. To je zmrt. Nice. Proč si nevezmeš Dustyho? Zmrde! Chcípni! Komu? Tak za trest, vole, nehraje. Ne, já nemám, Jo, čum! Brá! Kámo! Nebuďte takový! Švare, kámo, to bylo tyhle tu. Oh shit, tyhle, to je fér. Tomáši, nech tam modrou. Já nemám moc na výběr momentálně. Kurva. Jo! Jo! Nevím, proč jsi vzal nejvíc karet na stole, kámo, ale dobrý. Byl jsem, kámo, jsem dobrák od kosti. Čum, čum. No tak to je retard, kámo, tak to je... Dusty prostě není čompr, je to vidět. Není čompr, kámo, není, nehraje jako čompr. Nehraje jako čompr, kámo, vůbec není dobrý, kámo. Prostě. Dobře. Stejně nehraješ, kámo. Ale je! Mě to nevadí, kámo, já jsem v pohodě. Dobrý. Tak teď máme všichni stejně, kámo. Jo, dobrý. Aspoň mám co hrát. Oh, ty vole, já nemůžu. Kámo, nech tam zelený, ne, nech tam zelený. Ty vole, nech já tam zelený. Pokusím se. No, ono to asi jinak nepůjde. Je tam zelená, nechal jsem jít. Dobrý. Jdi do hajzlu, zmrde! Ha? Děkuju, zachránil jsi mě. Ne! Nazdar, vole. Nebo jsi tam dal něco jiného než zelenou. Hrabe ti? Nice. Ne! Nevadí. Mně se líbí, že tady máme otevřený okno, kámo. A venku je zahrádka a restaurace. A podle mě všichni, co sedí na té zahrádce, musí... To budou divy, jak se vidí, kámo, co se děje. Jak tady na sebe řvem, vole. Oh, můj bože, to je skvělý. Tak kámo, co? Tak já se zabiju do hlavy, ti říkám normálně. Seriózně. Kámo, to není real. To není real, kámo. Představ si. Imagine šikanovat malýho asijského kluka a takhle se ti to vymstí, vole. No tak a malý asijský kluk, vole, pozná teď. Medicínu, vole. A bejt tebou dám challenge. Challenge ti to, kámo. Do hajzlu. A dost, vole. Kámo, jsi z Varu, vole, jak můžeš být Aziat, vole. To je děbš! To je děbil! Ty vole, vy jste hovado, kámo. Ty píčo.
no tak to jsem neviděl. No Cersei. Já nemůžu, kámo. Chtěl jsem ho trochu vystresovat, kámo, aspoň na chvíli, víš jak. Přičom? Hovno. Jste kreténi. Já tak, vy jste solidně nemocný. Já doufám, že jako chcípnete na super a jak zdemenky. Já se udusím, kámo. Tak reálně. Čumě, tady budeme na půl hodiny a pak nás porazí pot prostě. Ty kreten! Ty kámo, tak se prdili. Máš plus? Čum! Vy jste kretenský, vole! Kámo! Kámo, to je nejlepší věc, kterou jsem kdy viděl, kámo. Reálně. Ty vole, nevěřím tomu. Já dostanu plus 6, čum na to. Ne, dobrý. Kámo, doufám, že dneska nedostanu super AIDS prostě. Z týhle týry. Nejlepší hra mýho života. Čum, proč já mám za první nevý karet, čum? Do prdě! Nech to červenou, nech to červenou! Ne, kámo! Proč se nechal červenou, abych otočil směr? Ty kráso, on si nemusel zahrát vůbec. Já jsem ještě překlikl špatnou barvu. Mě bolí žebra, kámo. Překlikl špatnou barvu. Na nic, no, tak se vyvíjíme. Jo, dobrý, no, tak skvělý, vole. Pohodě. Nebyla to moje... Dobrý, no. A tak hrajte, vole. Ty vole. Kámo. Prostě já si to líznu, vole. Já nevím, co má čumper. Já si to líznu, prostě. Ale moment. Ty vole. Ty vole. Ale to není všechno. Co je? Co prděle? Sorry, to máš ne, ne, kámo, já jsem ho mohl zbyl, já jsem ho mohl pojem. Co to má znamenat? Čum. Zastavme čumpera. Čum. Pojď. Ne, proč jsem si nevyměnil se stajem? To píči. Ne, já bych mu dal moc dobrý karty vlastně, dobrý, že to zůstane čumperovi. Ty vole. No tak to jsou govnu karty tohleto. Má modrou, vole. Hlavně ne modrou. No, tak teď má žlutou, podle mě. Ale nepamatuju si to. Okej. Okay. Že by vyhrál někdo dneska, ty vole. Plus 4, kámo, plus 4, doufám, 4. Že se lízne nula teď. No, modrou nemá, modrou nemá. Jo! Čum. Kreténi! Čum. No tak jsme prděli, ale! Čum. Ne. Ne! Tak se, teď jsme v prděli! Oh, kámo, on máš to, ne. Ne! Jo, ne! Jo! Tady máte, škoda. Kreténi! Tady máš, nebyle! Na srsi! Kámo, tak za tu šikanu, puzeranti, a jak jsem mlčel, tak tady to máte! Žijete hovno a chcípěte, dementi! Doufám, že umřeš na super rajc, kámo. Tak teďka dáme krátkou, kámo, hru jednu. Krátkou, odvetu. A jak to asi ovlivníš, vole? Ty vole, já mám radost. Kolik točíme? Ale jenom 25 minut. Kámo, to je reálně na jedno video celá hra! Hraj, vole! Tak nehraj, zmrde! Prostě. Jedem. Kurva. Tak to je dobrý, to je přesně ono. To je přesně ono. No, tak to bude krátká, no, hra, dobrý, to dobrý. Vidím. To je hezký, no, to jsou hezký karty mám teda. Tomáš má moje dobrý karty, bacha na něj. Jasně, kámo, beru na vědomí. No, má fakt dobrý karty, ale jak chceš. Hovno, nemá nic, vole. Jo, ukaž mu to. Kurva, kavy jste kreténi. No a co, kámo, aspoň jsem vyhrál. Čum, já teďka nechám na schvál vyhrát z čumpera. Nazdar! Challenge. Ber, tady máš. Nice! Já si prdel. Takže nejlíp dopad čumper, kámo. Kámo, co pa, to je? Pa. Kurva. Grra!
Čum, on bude mít 3 karty teď. On bude mít plus 2. No ty vole. Let's go. Let's go, vole. Slyšu, jak tam kliká to vás. Ne, ne. Prosím, pan Čomper. Pan Čomper, ne, dobrý. Kurva. Kamon, teď to musí zachránit. Tak jsi to nezachránil. Nezachránil jsem to. Dej tam červenou, přesně. To je hezký. A Čomper to změní, vole, protože je retardovaný. Ne, dobrý. Kamon, zahraj to normálně, zahraj to normálně. Ty vole. Ty vole. Dobrý, kámo, v pohodě, mě to nevadí, já jsem s tím v pohodě. Double stop, kámo, double stop. Nice, ty dobrý. Má to tam debil. Pořádku. Kurva. Ne! Do prdele, ne! Do prdele! Jo! Ty vole, vy jste lucky, vy jste lucky. Vy jste lucky. Zahraj to! Jdi do hajzlu! Ty vole, to je retard, kámo, fakt. Tak to jdi do prdele. Powerful play, kámo. Easy. A bože. Easy. Kámo, proč? Já nevím, jen tak, ze srandy. Z lásky. Čum. Brá moment. Čum, brá moment. Brácha moment. A je, je. Jděte do prdele, fakt. Kamo, tak ty seš genius. Ty seš normálně genius. Jsem, kamo. Já jsem neměl, vole. Nice. To hajzlo. No tak seš debil úplně. Jsi úplně debil, kamo. Jo, jo, jo. Brá. Kurva. Si nepamatuju karty. Já nevím, co tam bylo. Jo, dobrý. Je. Má to dasty, kamo. Je. Ne. Co to mělo být? Aby vyhrál, aby to skončilo už, kámo. Už to nebavilo. Děkuji, jsem rychlá hra. Děkuji, že jste koukali. Dejte like, if you like. A pokračování bude usté. Jdeme ho šikanovat. Jo. Čus. Čus. Čau.